Jak udělat, aby ti člověk, po kterém něco žádáš, určitě řekl ano? Buď ten, kdo nastolí pozitivní konverzaci. Pokud se mračíš, lidé přirozeně očekávají, že se budou muset nějakým způsobem při konverzaci s tebou bránit. A to je může poštvat proti tobě. Na druhou stranu, když se při konverzaci usmíváš, dáváš tím druhému člověku najevo, že s ním rád mluvíš. A to může vést k příjemnému rozhovoru. Věnuj všechnu svoji pozornost. Pokud budeš poslouchat naprosto všechno, co ti druhá osoba chce říct, a budeš si všímat její nebo jeho nálady, a to i když se nebude cítit dobře, časem ti bude chtít ukázat i svoji dobrou náladu. A ještě k tomu, pak daný člověk bude na oplátku naslouchat tobě a snažit se ti pomoct. Neschovávej, že něco potřebuješ. Lidé jsou chytří a obalamutit je většinou velmi složité. Navíc, pokud budeš odhalen, si tím můžeš s někým ukončit přátelství. Pokud něco potřebuješ, neměl bys to schovávat, ale namísto toho to na rovinu sdělit. Nastav si priority. Pokud jsi si jistý, že tě tvůj spolubydlící v bytě nenechá uspořádat oslavu a zároveň tě tím nechat přeskočit tvoji řadu na úklid, nejprve se ho zeptej na to, co má menší šanci uspět. Když se ho zeptáš na oslavu a až poté na to, jestli by mu nevadilo přeskočit tvoji řadu, bude mu to znít mnohem přijatelněji. Navrhni obchod. Pokud něco potřebuješ, zkus vymyslet, jak by to druhému člověku mohlo být přínosné. A udělej z toho i jeho vlastní cíl. Pokud to není možné, něco mu za to daruj. Ale jenom tolik, aby to vypadalo, že máš k němu úctu a ne, že ho chceš podplatit. Někteří lidé budou odolávat všem pokusům si je tímto způsobem koupit. Získej si respekt. O tom jsem nedávno udělal jeden celý díl této série, který vám vyskočí teď. Ale nyní bude jen malé shrnutí. Nikdy nechoď pozdě, dělej svoji domluvenou část práce včas a nikdy nezapomínej na termíny. Když budeš dochvilný a spolehlivý, tak si toho brzo kamarádi všimnou. A lidé přirozeně druhé lidi za dochvilnost velmi respektují. Ukaž, že máš zájem. Učitelé se žáků často ptají, jestli mají nějaké otázky. A pokud se nikdo neozve, učitelku to může rozhodit. V takovém případě je skoro nemožné z učitelky dostat na nějakou vaši žádost odpověď ano. Ptání se na otázky a dělání návrhů je perfektní způsob, jak ukázat, že máš o nějakou látku zájem. A to má velkou váhu pro člověka, který se o tom chce bavit. Požádej o radu. Když se někoho zeptáš na to, co bys měl dělat, zároveň mu tím přivodíš pocit, že je důležitý a moudrý. Lidé milují pomáhat druhým, ale měl by se vyhnout stěžování si na svůj život. To nikdo nemá rád. Vždy udržuj konverzaci v pozitivním světle. Udržuj oční kontakt. Neboj se někomu dívat přímo do jeho očí, pokud od něj něco žádáš. Lidé ti nebudou věřit, pokud před nimi budeš schovávat svoje oči. Pokud mluvíš s někým, koho tolik neznáš, prostě mu řekni, že jsou jeho oči hezké. Pak pro něj bude mnohem jednodušší se ti dívat do očí. Řekni, že kdykoliv může říct ne. Nesmíš tlačit na pilu s přesvědčovacími technikami. Tím bys mohl někoho velmi vystresovat. Když někomu necháš možnost si vybrat, zároveň mu tím řekneš, že jsi ochotný a respektuješ ho. Nikdy někoho nestav do verbální slepé uličky.